Já jsem Tomáš, Tomáš Chlup a možná mě někteří znáte z Instagramu, jedu tam bomby, takže mě můžete sledovat pod jménem Tomský Chl. Dělám vlastně crossfit 3 roky, předtím jsem běhal maratony, asi 4-5 let vlastně vytrvalostní sporty a předtím ještě jsem dělal fitness na střední, ale teda spíš jsem honil slečny a chodil jsem po hospodách. A takže jestli chcete motivaci, mrkněte na můj Insta. A jinak mám 2letou dcerku, je mi 29 let a žiju s přítelkyní vlastně v malém městě, kde se schovávám před Prahou, velkoměstem a chaosem. A mám rád strašně blbý výzvy, strašně crazy výzvy a prostě dělám kraviny občas. A to je jeden důvod, proč jsem šel vlastně do Red Face, kde se budeme fackovat a myslím to smrtelně vážně. Tak fackování je trošku jiný, než když je člověk v kleci vlastně v MMA nebo při boxu, kde člověk to, co natrénuje, jakoby zužitkuje a jde do toho a je svým pánem. Tady prostě člověk musí čekat a čeká na to, co přijde. Takže ve výsledku zase nevím, jak neznám fackovací trénink přímo a nevím, jak se na to připravit, ale určitě se na to nějak připravovat budu. Ale je ten pocit trošku jiný, člověk prostě nesmí cuknout. Takže já si myslím, že to každý musí zažít. No. Proč Leoš Mareš? No, to mě úplně znenadání napadlo včera, protože mi někdo říkal, že je naštvaný, že mám víc followers než on, což může být samozřejmě mýtus, já myslím, že mu to jedno, ale pokud ne, tak si myslím, že Leoši je to výborná výzva a můžeš mi vlastně nafackovat, protože já tu výzvu přijmu a dávám ti u stolu, kde ti necuknu a budu držet a ty mi ji můžeš napálit. Takže jestli máš trouble s tím, že mám víc followers, pojďme si to vyříkat ke stolu. Popravdě já mám rád bolest trošku, jenom nějaký druh bolesti, taky to, když člověka bolí zub, to není úplně příjemný, ale vždycky jsem měl svým způsobem rád bolest jako úderem, nebo třeba při thajských masážích, když do tebe člověk pořádně slečne nějaká tajka, jako zareje tím loktem, tak mě to svým způsobem dělá dobře, takže to je jedna věc, že mi to úplně nevadí ta bolest. A druhá věc, že mám rád prostě šílený věci a přijde mi to jako pořádná kravina, jak se spackovat, ale jakože dobrá. Takže to jsou dva důvody a nějaká bojovnost je ve mně určitě, taky si myslím, jsem z přírody, mám rád přírodu, takže je to tam. Tak myslím si, že O2 Univerzum je super, bude tam přes 4000 lidí, takže atmosféra bude každopádně nabitá, bude to adrenalin v žilách a myslím, že facky budou lítat neuvěřitelný. A je to jenom začátek, takže je dost možný a věřím tomu, že příště už to bude v O2čku, ve velkým.